je i tématem pro naše první hosty a těmi jsou Pavel Kováčik, předseda poslaneckého klubu KSČM. Dobrý večer. Dobrý večer všem. Miroslav Kalousek, předseda poslaneckého klubu TOP 09. Dobrý večer. Dobrý večer, děkuji za pozvání. A vítám i Jana Farského, prvního místopředsedu hnutí STAN a předsedu poslaneckého klubu. Dobrý večer. Dobrý večer. Pane Kalousku, vy jste tady konec konců v České televizi nedávno zmiňoval, že si myslíte, že by se schodek státního rozpočtu mohl vyšplhat až k 500 miliardám korun. Myslíte si, že je to konečné číslo? Já to číslo říkám už několik týdnů, že těch 300 nebude stačit, že to odhaduji na 450 až 500 a může se stát skutečně, že to bude i víc podle toho, jak hluboký bude hospodářský propad, což nevíme. Nebyla by to taková tragédie, kdyby ty prostředky byly vynaloženy rychle a efektivně, o čemž tedy silně pochybuji. K tomu se ještě určitě dostaneme, ale mě by zajímalo to samotné číslo. Teď tedy se spíše přikláníte k tomu, že 500 miliard korun zůstane nebo ne? Já se nepřikláním, já jsem říkal několik týdnů, že ho odhaduji do 500 miliard a to stále trvá. A stále si to myslím, může to být i více, ale znovu opakuji, co by se stát nemělo. Že budou 100 miliardové deficity i v dalších letech. A to se obávám, že vláda plánuje a to už je obrovské riziko. Pane Kováčiku, kde si myslíte vy, že se číslo zastaví, co se schodku státního rozpočtu týče? Tak jak hluboký bude zásek do toho státního rozpočtu, to znamená, jak hluboký bude ten deficit, rozhodnou nejbližší týdny, až se vystaví účet, co vlastně nás stály všechny ty kroky a všechna ta opatření, která jsme, jak nebo Česká republika, udělala, aby zabránila ještě hlubším, horším následkům té pandemie koronaviru. Já jsem v nedělních otázkách Václava Moravce také řekl, že to nebude stačit, že se to může blížit nebo i přesáhnout 400 miliard. Ano, že těch 300 miliard nebude stačit, že se to může blížit nebo i přesáhnout přes 400 miliard, ale to konečné číslo skutečně si musíme ještě počkat nějaký ten týden. Pane Farský, jak odhadujete situaci vy? Tak předně je potřeba říct, že už na konci února letošního roku byl rozpočet v nejhorší kondici od roku 1993. Ještě dlouho předtím, než přišly dopady koronakrize, už jsme náš stát hospodařil nejhůř, jak v historii trvání České republiky. Takže on na to měl vykročeno. To není jenom způsobeno koronakrizí, to je způsobeno tím, že se v minulosti nijak na to nepřipravil a ty roky hojnosti jsme prostě tady prohospodařili a rozdali na zbytnělém státu. Ptala jsem se vás na váš odhad, jak dopadne schodek státního rozpočtu pro letošní rok, prosím. To je takový házení 100 miliardama. Dobře, ale přikláníte se, už tady máme několik čísel. Nejprve ministryně financí mluvila o 300 miliard korun, teď už se přiklání spíše, nebo připustila, že by to mohlo být 500 miliard. Co si myslíte vy? Máte nějaké přepočty? Ona mluvila taky o 200 miliardách, aby za týden řekla, že je to 300 a po 14 dnech řekla 500. Jestli půjde mají nějaké propočty, ke kterým se přiklánějí? My bychom je rádi odvodili od propočtu ministerstva financí, ale ono je nemá ani ministerstvo financí. Jak si myslíte, že se dá tato situace vyřešit? Myslíte si, že je to pro Česko problém, pokud by jednorázově skončila v takovém schodku? Česká republika to zvládne, protože naše zadluženost je nízká, takže i finanční prostředky pro Českou republiku, které si půjčuje, nejsou tak drahé, ale měla by jasně říct, co jsou její priority a kam ty finance pošle tak, aby po té krizi ekonomika byla v kondici, kterou unese v dalších letech. Bohužel my zatím vůbec nevíme o tom, že by byla jakákoliv vize České republiky, jestli to bude směřovat více do vzdělání nebo do výstavby infrastruktury, nebo to použije jenom na dárečky. My tu odpověď nemáme, zatím jenom se tady hází 100 miliardami a nemají reálný podklad a nekupujeme si za ně vůbec nic do budoucnosti České republiky. Kupuje si za to jenom popularitu vláda k příštím volbám. To je celý. Pane Kováčiku, je to pro Česko problém, pokud by schodek skončil v takovém mínusu a neopakoval by se? Problém by to byl v okamžiku, kdyby se nepodařilo nastartovat alespoň náběh ekonomiky na nějaká pozitivní data, pozitivní vývoj, pozitivní myšlení, pozitivní údaje. To by potom problém byl, protože je třeba co nejrychleji se pokusit alespoň vrátit a nasměrovat ekonomiku tam, jak to bylo před koronakrizí. Prvotní bylo zdraví, pak bylo jaksi pomoci občanům v té těžké situaci, zejména těm, kterým zasáhlo přímo to, nebo zasáhla přímo ta opatření vlády. Teď jsou na řadě obce a
samozřejmě budou na řadě a také firmy, tak, aby prostě nepropadly, nepropouštěli se lidé, zaměstnanci, byla znovu budována důvěra v to, aby ta ekonomika fungovala. A prozatím jste s postupem vlády spokojený? Čili já jsem v tom směru trošku opatrný, ale myslím si, že to tak velká tragédie, co se týká toho deficitu, být nemusí. Problém bude, bude-li vláda nucena, anebo bude-li vláda dělat takovou politiku, aby se ty deficity opakovaly v podobných řádech i v příštích letech. Což už naznačoval konec konců i pan Kalousek, proto bych se dostala ráda k dalšímu tématu. Dnes jsou to 3 měsíce a 3 dny, kdy byly v Česku potvrzení první nakažení koronavirem. Když se ohlédneme zpět v čase, tak vláda zatáhla pár dní na to poměrně razantně za ruční brzdu. Myslíte si, že to bylo správné rozhodnutí, adekvátní té situaci, nebo příliš zbrklé, příliš složité a razantní? Pane Kalousku, prosím. Víte, ta opatření byla velmi podobná jako ve všech ostatních zemí a my jsme v tom vládu podporovali, protože nás to všechny zaskočilo nepřipravené a ta opatření jsme pokládali za nezbytná. Tam bych si vládu nedovolil kritizovat. I kdyby udělala některé chyby, tak prostě v této situaci chyby udělá každý. Kde vládu kritizuji mnohem víc? K tomu se dostaneme, necháme reagovat i pana Farského. Prosím, stručně. Ten začátek jsme byli překvapeni úplně všichni. Celý svět byl v chaosu a zakazovala vláda velice rychle. Problém pak byl s uvolňováním. To už jí tak dobře nešlo. Pane Kováčiku. Čísla hovoří za vše. Ta opatření, která vláda přijala podle mého soudu, byla opatření včasná, dostatečně razantní. Jestli máme nejnižší počet mrtvých, tak to je rozhodující. Jestli máme nejnižší nebo téměř nejnižší počty nakažených, jestli nemáme problém s tím, abychom ty, kteří to potřebují, dostali tu patřičnou zdravotní péči, tak prostě to opatření byla správně. Ale jak říká i pan kolega, je třeba teď se, a já to říkám taky, co nejrychleji vrátit k tomu režimu před, abychom dokázali. Dobře, zůstaňme ještě u toho hodnocení těch více než dnes už 3 měsíců. Pane Kalousku, kdybyste si měl vybrat jednu jedinou věc, kterou si myslíte, že vláda opravdu nezvládla, která by to byla a jak byste postupoval v daném případě vy? Znovu opakuji, chyby bych vládě toleroval, protože bychom je dělali všichni. Co by se vládě tolerovat nemělo, byly nepravdy a klamání veřejnosti. Toho se bohužel často dopouštělo. To znamená, že vy byste říkal pravdu lidem. Já si myslím, že to je nezbytné právě pro tu důvěru. Nekritizuji vládu za zákazy a příkazy, byly v tu chvíli nezbytné podle našeho názoru a také jsme ji v tom podporovali. Mnohem hůře vládu hodnotíme v transparentnosti vysvětlování, zvlášť těch uvolňovacích kroků, ty nikdy pořádně nevysvětlila, vytváří to celou řadu spekulací. A kde vláda naprosto tragicky selhala, byla rychlost těch ekonomických stimulů. Víte, to je někdy důležitější i než ten samotný objem. A zatímco země kolem nás tu pomoc poskytovaly v řádu hodin a dnů, tak nám to trvalo týdny a měsíce a je to stále strašně pomalé, pan kolega mluvil. A myslíte mluvil, si, že je to v silách lidí, aby opravdu takto rychle distribuovali pomoc? Jestliže to je v silách okolních států, tak to mělo být i v silách České republiky. Bohužel to souvisí s tím, že tak jako vláda nepřipravila rozpočet a učinila ho mnohem zranitelnější vůči budoucí krizi, tak také za těch 6 let zdevastovala státní správu a udělala ji poměrně velmi nefunkční. Jenom jedno já jsem číslo. Říkala jednu já myslím, věc, promiňte, jedno číslo, to je vědět. Strašně důležité. Vláda slíbila 5% HDP na jednorázové ekonomické stimuly. K dnešnímu dni je to 0,7% HDP. A máme 3 měsíce po vyhlášení karantény. To je splněný vláda slib. Nicméně tvrdí, že postupuje nejrychleji, jak vlastně vůbec může. Tak to porovnejte s okolními Pane zeměmi Kováčiku, a uvidíte, že nejpomalej. Zeptám se i vás, kdybyste měl vybrat jednu věc, která se vládě nepovedla a jak by postupovala KSČM, aby napravila. Já bych neřekl úplně nepovedla, protože skutečností je, že s tou situací nemá zkušenosti vůbec nikdo už nejméně 100 let, protože poslední podobná velká vlna
onemocnění byla španělská chřipka počátkem 20. let minulého století, takže je to před 100 lety, kdy naposledy neexistuje pamětník. To je za prvé. Za druhé, možná mohla být lepší dohoda nebo koordinace mezi jednotlivými ministerství. Občas to trošku jiskřilo mezi ministerstvem zdravotnictví a ministerstvem vnitra, co se týká distribuce ochranných prostředků. Takže já si myslím, že mohlo to dopadnout daleko hůře. Pane Farský. Já už bych předně otočil list. My jsme v situaci, kdy se tady skutečně zabýváme, v odposlechu máme nějaký hlas, který by tam asi být neměl. Předně už bych otočil list. Je potřeba už se dostat do situace, kdy budeme hledět dopředu a budeme se při nejhorším připravovat na druhou vlnu, ale hlavně se budeme přemýšlet o tom, jak ta ekonomika bude vypadat za 2, za 3 roky a k tomu se dohodovat a směřovat. Já si myslím, že teď je čas už to ukončit a dát to z mého pohledu komisi, která se prohlídne, dopodrobna probere, přijde na to, kde jsme třeba ztratili dny nebo hodiny, kde jsme byli slabší, což bude konec konců i námětem pro zítřejší pokračující mimořádnou schůzi. Když jste zmínil, pane Kováčiku, ještě onu jiskřící vládu, v hodnocení sama sebe není jednotná právě ani ona. Jan Hamáček v dnešním rozhovoru pro Deník Blesk přiznává, že má na spoustu věcí v kabinetu jiný názor než jeho koaliční partner hnutí ANO a nevylučuje občasné pnutí a na místě ministra zdravotnictví by místo Adama Vojtěcha raději viděl pana Romana Prymulu. Když už to pojmeme tedy jako koaliční souboj, komu fandíte vy? Janu Hamáčkovi nebo Andrej Babišovi? Nechci dávat panu Prymulovi nějakou černou známku nebo něco takového, ale o tom, že by měl být on na místě ministra zdravotnictví, jsem už v počátcích té krize hovořil také. A myslím Já jsem si, se že ptala by, na něco trošku jiného. Myslím komu si, fandíte? Že by to tak bylo, ale v tomto směru si myslím, že Jan Hamáček spíše splnil to, co se od něho očekávalo. Pane Kalousku. To není fotbal. Tahle vláda nemá naší důvěru jako celek. To znamená, my ji hodnotíme jako celek a určitě nebudeme vstupovat do jejich vnitrokoaličních smíšek, které nakonec stejně dopadne vždycky tak, že pan místopředseda Hamáček ustoupí panu Babišovi. A znovu opakuji, pro nás je ta vláda nedůvěryhodná jako celek. Pane Farský. Je to vláda Andreje Babiše, on rozhoduje, kdo bude na jakém ministerském postu a on za něho také nese odpovědnost. Pokud je spokojen s výkony ministra zdravotnictví, tak ho tam určitě ponechá. A co se týče onoho fanklubu Jan Hamáček versus Andrej Babiš, na jaké jste straně? Jestli se nemusím vybírat mezi ministry, protože to skutečně není moje odpovědnost, tak pro mě sociální demokracie je pořád ještě tou demokratičtější stranou, takže určitě musím říct, že sympatičtější z těchto dvou mi je Jan Hamáček. Pánové, pojďme se dotknout ještě jednoho tématu, a sice podílu na zavedení povinného minimálního podílu českých potravin v obchodech. O tom bude ještě sněmovna jednat. Tentokrát se zákon vrátil do druhého čtení. Ovšem podle toho původního návrhu by měl být podíl českých potravin v obchodech postupem let až na 85%. Pane Kováčiku, vy jste řekl, že je potřeba vyvinout větší tlak na obchodníky, aby skutečně prodávali české potraviny. Nicméně návrh na ten minimální podíl kritizovala jak Hospodářská komora, tak například Svaz obchodu a cestovního ruchu a nejenom ti. Podle nich to povede ke zdražování zboží a zároveň také k nižší kvalitě. Vy se toho nebojíte? Jde o směřování k větší soběstačnosti nebo chcete-li k menší závislosti na dovozech. A co se týká onoho procenta, Francie, Německo, Rakousko mají vyšší, podstatně vyšší soběstačnost a nemám pocit, že by měli vyšší ceny nebo nižší sortiment, čili to je liché, trošku demagogické od těch oponentů. Já osobně si myslím, že 85% bylo možné v dobách, kdy jsme začínali s tím tlakem na řetězce, když jsme vstupovali, kdy ještě české zemědělství ten rozměr mělo, že to mohlo to. A dnes už to možné zásobit. Není, 85%. Teď je třeba směřovat postupnými kroky, protože některá odvětví zemědělství poklesla hluboko pod 50%, myslím tím třeba výroba vepřového masa, a je třeba postupnými kroky směřovat k tomu, aby se ta soběstačnost, nebo chcete-li, snižovala se závislost na dovozech. Pane Kalousku, proč třeba vozit mrkev do Česka přes půl Evropy, nebo v době sezóny jablka z Jižní Ameriky? Nemá to přeci jenom smysl podpořit lokální zemědělce a dodavatele? Myslím, že podpořit lokální zemědělce má velký smysl a musí si to vynutit zákazníci. Nelze si to vynutit a zákonnou regulací, o co se snaží kolegové. Ta rovnice je potom nesmírně jednoduchá. Pokud omezíte zákonným způsobem konkurenci, tak snížíte výběr a zvýšíte ceny. To je efekt pro zákazníka.
Samozřejmě zvýšíte zisky agrobaronů, který ten trh rychle přeobsadí svými výrobky. Jinými slovy, ti, kteří si přejí tu regulaci, si přejí vyšší zisky agrobaronů, ti, kteří si tu regulaci nepřejí, si přejí zájem zákazníka, aby měl co největší výběr a co nejnižší cenu. Je to velmi jednoduché. Pan Kováček už se hlásí o slovo, že vám bude oponovat. Já teda, protože jsem zpravodaj a jedním z návrhů, který byl nižší než těch 85%, jsem také disponoval jako navrhovatel, tak se snažím spolu s ostatními kolegy najít takovou cestu, která by skutečně byla uskutečnitelná a vedla k nějakému rozumnému cíli, který pomůže českému zemědělci, českému zpracovateli, českému obchodníkovi, českému spotřebiteli. A nebude zároveň nahrávat ani velkým agropodnikům. To chci říct, právě proto chci reagovat na pana kolegu Kalouska. Jedním z těch opatření, které zvažujeme, že do toho kompromisního nebo chcete-li průřezového návrhu, který znovu podáme, dáme, je také to, že pro ty nadnárodní řetězce bude povinné, aby měli ve svém sortimentu řekněme 5-10, a to číslo se ještě upřesní, procent od malých a středních výrobců českých, moravských a slezských. Uklidnilo vás to, pane Farský? A to, co spotřebitel najde v obchodech, má být to, co tam chce najít, a ne to, co mu vláda určí, že tam má najít. A tenhle návrh, který říká, my vám řekneme, co si máte kupovat, protože vy to asi sami dobře nevíte, je jak z minulý doby. Prostě ten, kdo rozhoduje o tom, jaký je, co v těch pultech najde, je nejvíc zákazník svým každodenním nákupem a u něho je potřeba, aby přemýšlel. Mimochodem proti tomuto návrhu se postavila i Asociace soukromých zemědělců, kde jsou právě ty malí a střední zemědělci a ne ti agrobaroni, kteří tady byli zmíněni. Tento návrh prostě nedává smysl. Chce regulovat něco, co se nejlépe reguluje spotřebitelem. Chápu to tedy správně, že byste ho nepodpořili, ani kdyby doznal nějakých změn. Prostě nechcete vůbec žádnou regulaci. To je taková licitace. Ten návrh je nesmysl a jestli to bude menší nesmysl, pořád je to nesmysl. Ne, pane Kalousku. Jestli to bude 85 nebo 60%, tak je to, dovolím si kolegu opravit, je to stále stejný nesmysl, jenom s jiným číslem. Prostě tohle nelze stanovit administrativně, pokud sleduju zájem spotřebitele a zákazníka. Sledují-li jiné zájmy, a to tady u té soběstačnosti je také potřeba říct, že se pohybujeme na jednotném evropském trhu. Takže ona, ta národní soběstačnost, je velmi složité slovo. A protože ten trh je jednotný. A průvodním motivem tohohle návrhu, který prosazuje pan kolega Kováček, jsou potom ty dotace, které ty agrobaroni budou čerpat, protože budou říkat, zákon nám nařizuje, aby jsme dosáhli soběstačnosti a proto na to potřebujeme tyhle miliardové dotace. Už teda reakce pana Kováčka. No, já si myslím, že s odpuštěním je to pitomost, protože kdyby skutečně existoval svobodný trh, tak já řeknu prvně, že je hloupé ho regulovat. Ale on neexistuje. Je mýtem, že zákazník si určuje, co bude kupovat. To určuje ten řetězec, co bude nabízet. A ten zákazník nemá na výběr, jestli si v tom řetězci koupí od malého, středního nebo velkého. Ostatně a nerozlišuje zemědělce na malé, velké, střední, ale na dobré a špatné. A co se týká o něch dotací, byl bych první pro zrušení všech dotací, kdyby to bylo na skutečně celém evropském trhu. Naši zemědělci jsou na tom tak, že dokázali by v tomto směru být ti konkurenceschopní a dokázali bychom převálcovat Evropu. Pánové, děkuji za tuto debatu. My tady máme ještě jedno téma, kterého se dotkneme, a o představení poprosím Světlanu. Sněmovna se znovu zabývala slovy svého místopředsedy a šéfa KSČM Vojtěcha Filipa v ruském armádním deníku o československých legionářích. Hnutí STAN požaduje, aby se dolní komora od jeho vyjádření distancovala. Debatu poslanci nedokončili. Předseda komunistů v rozhovoru pro Ruský list pochválil tamní vládu za to, že nenutí úřady, aby povolili budování pomníků těm československým legionářům, kteří podle něj v Rusku nikoho neosvobozovali a neudělali nic dobrého pro nejskvělejší světovou socialistickou revoluci minulého století v roce 1917. Těžko můžeme chtít o kteréhokoliv českého politika, aby se zastal výstavby těch památníků ve chvíli, kdy tady demontujeme památník maršála Koněva a státní moc, tedy ministerstvo zahraničí, ministerstvo obrany, nedělá nic a říká, že to je věcí samosprávy. Dnes, kdy čelíme snahám o monopolizaci výkladu historie, je určitě třeba, abychom připomínali roli a odkaz legií, které oslovují
a inspirují i současnost. Pane Farský, sněmovna se tedy prozatím nedistancovala od výroku šéfa KSČM Vojtěcha Filipa o československých legionářích, jak to STAN požaduje. To znamená, že schůze byla neúspěšná? Bylo na to málo času a mluvčích bylo hodně, takže jsme se nedostali k hlasování. Pane Kováčiku, Vojtěch Filip v diskuzi opětovně jakékoliv pochybení odmítl. Myslíte si, že volil správná slova, jednal správně? Podle mých informací, a příliš jsem se tím tématem nezabýval, protože mám skutečně jiná témata, podle mých informací došlo k nějakému významovému posunu v tom výkladu a já nevím na které straně, takže to nehodlám úplně komentovat, stojím za svým předsedou, ale mě zaujalo především to, že pan ministr zahraničí nabádá, abychom čelili jednostrannému výkladu dějin. No, já si myslím, že je třeba také čelit onomu jednostrannému výkladu dějin, který popírá roli Sovětského svazu a Rudé armády na osvobození Československa v roce 45. A myslím si, že by v tomto směru to mělo být doopravdy vyvážené. A ještě jednu drobnou poznámku. Byť s panem předsedou Filipem nemusí kdekdo souhlasit, tak ale musí udělat všechno pro to, aby ten jiný názor, který projevil, mohl také svobodně říci. Pane Kalousku, podle Vojtěcha Filipa mohla být jeho slova zkreslena, tak není to dostatečná odpověď na to? Není. Víte, já beru, že každý může mít jiný názor, ale lež není názor. A pan předseda Filip povážlivým způsobem lhal. Pokud řekl, že, a to skutečně řekl, že občané v České republice s plným pochopením přijímají fakt, že nechtějí v Rusku dbát o hroby a památky českých legionářů, kteří nic neudělali pro velkou říjnovou socialistickou revoluci, no tak určitě nemluvil za všechny občany České republiky, přesto to tak říkal, říkal to jako první místopředseda poslanecké sněmovny a uvedl v ostudu Českou republikou jako vysoký ústavní činitel, který lhal o jejich občanech. Kdyby řekl já, Vojtěch Filip, s váma souhlasím, že oni neudělali nic pro velkou říjnovou socialistickou revoluci, tak nedbejte o jejich hroby a památku. No tak je to jeho názor, s kterým nesouhlasím. Ale když říká, že občané v České republice, tak je to lež, o které by je potřeba se distancovat a o ničem jiném to usnesení není. Pane Kováčiku, vy jste říkal, že jste nestudoval detailně tuto kauzu, teď vám to pan Kalousek převyprávěl. Jaký pan je váš Kalousek názor? To převyprávěl opět svými slovy a svým názorem a svým významem. Já si myslím, tak že na to, že jste nevěděl, o čem tato kauza je, tak se v ní docela orientujete. Pan Filip neříkal o všech občanech, jak teďka jste měli možnost slyšet. Občané. No jistě, ale vyznělo to jako všichni občané. A já si myslím, že toto téma je potřeba, aby bezesporu bylo nastolováno. Já třeba jsem v Rusku s jednou parlamentní delegací byl v městě, kde jsme obnovovali ten památník legií, byl jsem i u toho já, takže já si myslím, že prostě ať už jde na kteroukoliv stranu sporu, tak válečné hroby je třeba, aby byly s úctou opečovávány a jestliže je tady odstraňován navzdory názoru docela značné části pomník maršála Koněva, tak si myslím, ale že to patří i do této kategorie a že jde o téma, které bylo vneseno uměle, možná řekněme cílem nadále vzbudit nebo povzbudit proti ruské armády v české společnosti. Promiňte, pane předsedo, ale to také není přece pravda. V Praze na Olšanech ve stovkách měst jsou hroby rudoarmějců, o kterých je s úctou pečováno. Ale já jsem o nich nemluvil, ale, pane kolego. Nezlobte se, zase posouváte to, ne, co jsem řekl jinam, než jsem řekl. Kdybyste mě nechal doříct větu, tak jsem jí dořekl s tím, že socha maršála Koněva nemá s těmito hroby nic společného, protože ji postavili normalizátoři v 80. letech. Jako symbol normalizace a okupace České republiky, nikoliv jako symbol osvobození. To nemá nic společného s padlými rudoarmějci, kterým pokládám květiny na hrob s úctou jako všem ostatním padlým v České republice. Pane Farský, žádný výrok, který by poškodil dobré jméno československých legií, jsem neřekl. Teď cituji Vojtěcha Filipa. Řekl jsem, že v České republice existují lidé, kteří mají různý názor na československé legie. Tak nemá pravdu? To už je takové to vykrucování, ale pokud ten text nedementoval, že v ruských armádních novinách neřekl, že by lhali, tak v tu chvíli tam toto řekl. Ten tam mluvil
velice neúctivě o legionářích, říkal, že neví, proč by jim tam měli se starat o jejich pomníky. My v České republice se za posledních 10 let jsme dali 100 milionů korun do údržby a oprav pomníků Rudé armády. A chtěl bych tady opravit pana předsedu Kováčika. Tady přeci nikdo netvrdí, že by Českou republiku neosvobodila Československo z velké části Rudá armáda. To je takový ten výstřel, jakože tady budeme vytvářet dojem, že to popírá. Já si pamatuju, když jsem chodil na základku, že se popíralo, že by část Československa osvobodila americká armáda. To se popíralo, ale v dnešní době nikde v dějepisných knížkách nenajdete, že by většinu Československa neosvobodila Rudá armáda. To není pravda. To prostě takový výklad dějin tady je účelový. Vytváří se jakýsi nepřítel, aby bylo s kým bojovat a na základě té platformy asi jezdit do Moskvy a dávat vládním armádním novinám rozhovory, kterými se akorát vyhovuje nějakému narrativu, který pak se používá zpětně proti České republice. Pane Kováčiku. Já k tomu nemám další komentáře, snad jenom to, že protiruská atmosféra, která se tady vytváří ve značné části obyvatelstva, může budit dojem, že Sovětský svaz byl divné viníkem druhé světové války a že Rus je největší nepřítel, který pod sluncem a všemi ostatními planetami tady je. To přece není. Přeci Putin prohlásil na to, jehož jsme součástí za svého nepřítele. Ten nás označil za ty, který jsme nepřítelem, kteří mu překáží. A on napadl Ukrajinu. Dodnes se válčí na východě Ukrajiny, okupuje Krym. To je Putinova práce, to je práce Ruské federace. Tak prosím, nepleťme ty pojmy a nepřehazujme výhybky naopak. Kolik má Putin a Rusko vojenských základen mimo území Ruska, Ruské federace? Nemá. Nebo jsou to jednotky? Okupuje možná. Krym a bojuje na východní Ukrajině, přestože to dlouho zapíral. Takže dokonce jako se podílejí na sestřelení civilního letadla, kde bylo takřka 300 mrtvých. Se tolik těch základen mít nepotřebuje, má-li v některých zemích páté kolony, jako jste třeba vy, pane předsedo, tím nemyslím osobně, ale KSČM také, najdeme tu pátou kolonu na Pražském hradě rovněž. Tak netřeba tady mít základnu, má tady dost ochotných domácích pomocníků. Pane Kováčiku, ještě poslední záležitost KSČM a před chvíli jsme to viděli, přestřelku mezi Vojtěchem Filipem a zároveň ministrem zahraničních věcí. Vy ho dlouhodobě kritizujete a Vojtěch Filip v Českém rozhlase řekl, že máte seznam věcí, které ve sněmovně nepodpoříte, pokud Andrej Babiš neodvolá ministra zahraničních věcí, které to jsou? Toto jsem skutečně neslyšel v Českém rozhlase ani nikde jinde. Já jo. Tak... Když vás pan premiér nevyslyší, znamená to, že nebudete dál tolerovat vládu? My tu vládu tolerujeme na základě toleranční dohody, která byla učiněna mezi stranou komunistickou a hnutím ANO, a tolerujeme ji z důvodu, aby to tady fungovalo v České republice. Je pro vás, pan ministr zahraničních věcí Tomáš Petříček, překážkou? Pro nás je důležité, aby zejména v této situaci jsme měli fungující vládu. Pana ministra Petříčka kritizujeme od počátku, kritizujeme ho za řadu jeho kroků, nicméně myslím si, že teď v této situaci se musíme soustředit hlavně na řešení následků oné obrovské koronakrize a ne na tyto personální drobnosti. Krátká reakce, prosím. Pan ministr Petříček hřeší tím, že je proevropský a nás trochu znepokojuje, že se tady rodí podivná koalice komunistů, ale i hnutí ANO, ale i takzvané národovecké pravice, která má jedno společné heslo. Riziko nejde z Ruska, riziko jde z Evropské unie. Obávám se, že to je velmi nebezpečné heslo a že by mohlo připravit naše děti o perspektivu. Pánové, děkuji vám za debatu v Událostech, komentářích. Díky, že jste si udělali čas. Naschledanou. Naschledanou, dobrou noc. Výbušné téma Ruska, ale i